prvních dnech školního roku Hradecká městská policie ve zvýšené míře dohlíží na přecházení dětí u základních škol. Moc dobře víme, že děti jsou myšlenkami ještě na prázdninách, často bývají nepozorné a roztržité. Proto strážníci městské policie první týden a ještě následující celý měsíc budou dohlížet na bezpečné přecházení dětí. Rodičům malých školáků bychom rádi doporučili, aby si s dětmi nacvičili cestu do školy a ze školy, aby tak děti byly připraveny na dopravní situace, které je mohou cestou do školy potkat.